skutečně má smart výukový software místo i v distanční výuce? Teď je to vlastně interaktivní PowerPoint. Dobré odpoledne. Určitě jo, Jirko. Je to software, který je s námi 25 let a nějakým postupným vývojem prošel. Ten vývoj za poslední půl, tři čtvrtě rok byl opravdu překotný a naši učitelé, lektoři nám potvrzují, že ten systém jde správným směrem a opravdu směřuje k tomu, aby byl jednoduše využitelný ve třídě, ale i v té smíšené nebo distanční výuce. Tak co jsi pro nás připravil? Tak já chci mluvit dneska o několika věcech. První z nich je smart výukový systém, software samotný. Já si tady spustím počítač. Smart výukový software je řešení pro opravdu výuku jako takovou. Skládá se z několika součástí, z několika modulů. A prvním z nich je Smart Notebook, což je aplikace, která je opravdu s námi 25 let. Věřím, že čeští učitelé znají a používají. Věc, která se objevila před, dejme tomu, 7-8 lety, je systém hlasování response. Původně to bylo s těmi hlasovacími staníčkami. Hlasovací staníčky už dneska nejsou. Hlasuje se přes počítače, tablety, telefony žáků. Třetí částí, která přibyla relativně nedávno, je Smart Lab. Laby jsou, řekněme, šablony pro žáky, pro učitele, kde můžou velmi jednoduše připravit žákům nějakou jednoduchou aktivitu. Jednoduchou aktivitu mohu vybírat z mnoha šablon, které tam jsou předpřipraveny, to znamená nějaké spojování pojmů, sloves, podstatných jmen dohromady, spojování různých pojmů. Jsou tam i nástroje jako zábavná show, to znamená opravdu můžeme zabavit děti pomocí zábavné televizní show, dávat jim otázky k tématu, podle toho, jak odpovídají, tak jednotlivec nebo skupina může vyhrát. Nejnovější úplně součástí je Smart Online. Dříve se tomu říkal tím dlouhým názvem Smart výukový software online. Zkrátili jsme to, aby to bylo jasnější. Takže Smart Online je online prostředí, to znamená, představte si opravdu v internetu úložiště a prostředí pro učitele, kde, jak už jsem řekl, může si tam ukládat své hodiny, své přípravy, ale může tam i pracovat přímo s těmi aktivitami jako takovými. To znamená, dá se tam jednoduše vložit PDF, PowerPoint a pomocí zase nějakých aktivit ho rozhýbat. To znamená, přidat tam nějakou interaktivitu, přidat tam nějaké zapojení pro žáky. To znamená, smart notebook už dnes není jenom interaktivní PowerPoint, ale má spoustu dalších vlastností, které jde právě využít pro distanční výuku.